Krásný den, jsme tu pro vás jako každý týden s dalšími tipy, kam vyrazit za kulturou. Tak si je pojďme představit. Ještě jste se nepřihlásili do soutěže o nejkrásnější vánoční perníček? Nosit a registrovat své nejpodařenější perničkové výtvory na recepci Pivovarského muzea v Plzni můžete až do 19. prosince. Pro výherce jsou připraveny hodnotné ceny a navíc každý soutěžící starší 18 let bude odměněn pivem Pilsner Urquell. Soutěží se v kategoriích tradiční vánoční perníček, dětský perníček, perníkový model s pivovarskou tématikou a speciální cena poroty. Tak neváhejte a jděte do toho. Předchozí pozvánkou akce v plzeňském Prazdroji nekončí. Konferenční a společenské centrum Secese přichází s tanečním kurzem. Celkem 9 lekcí tance nabízí manželským či přátelským párům každý čtvrtek od 18 hodin. Jednotlivcům pak o hodinu dříve. Vše pod vedením zkušených lektorů Filipa Světlíka a Anny Kacmarek. Těšit se můžete nejen na tanec a více už vám neprozradíme. A nyní něco pro dětičky. Vánoce totiž přicházejí a přijdou i na Hravou sobotu do Měšťanské besedy. Přijďte i vy a vezměte sebou kamaráda. Ve dvou se to lépe hraje a tak každé druhé dítě v doprovodu dospělého dostává vstup zdarma. Akce je přístupná dětem od 3 let. Kdo říká, že není magor, neříká pravdu. Tak by se dala shrnout hra o dvou chovancích psychiatrické kliniky, které čeká životní výzva. Začít život mimo stěny léčebny. Jejich střetávání s každodenní realitou je nejen úsměvné, ale odhaluje i touhu každého z nás po lásce a přátelství. Tohle představení si já tedy rozhodně nenechám ujít. Den na to můžete přijít do kina Měšťanské besedy zhlédnout snímek I dva jsou rodina. Samuel zjistí, že malá Gloria je jeho dcera. Vydává se tedy do Londýna najít její matku. Nakonec mu nezbývá nic jiného, než se najít práci a ve velkoměstě se usadit. Je to zkrátka příběh o lásce, rodině a nečekaných životních událostech. Já jsem film již viděla a mohu jen doporučit. 5 žen, 3 generace, 1 rodina, stejný osud. Prsa jsou hořkou rodinnou komedií a dámskou jízdou nejen pro ženy, v níž vás pobaví 5 svérázných žen různého stáří, které si na oslavě babičiných 80 v rytmu blues procvičují pánevní dno. Uvidíte třeba Kristýnu Lechtovou či Janu Bernáškovou 29. prosince v Měšťanské besedě. Novoroční gala Plzeňské filharmonie se uskuteční 1.1.2018 od 17 hodin v Měšťanské besedě v Plzni. Hosté tohoto večera budou Edita Adlerová a cymbálová muzika Milana Broučka. Na programu se objeví uherské tance, lidové písně a čardáše, ale i slavné melodie a filmové písně, například Over the Rainbow, Once Upon a Time in the West a nebo Na krásném modrém Dunaji. Pro bližší info navštivte webové stránky Plzeňské filharmonie. Snad jsme vás kulturně inspirovali i tentokrát. Ať už zavítáte kamkoliv, skvěle se bavte. Krásný víkend a příště zase na viděnou.